Nacházíme se v tělocvičně tělovýchovné jednoty Spartak Chrastava a máme zde pana Ladislava Celera, vedoucího oddílu sálové cyklistiky. Pane Celere, můžete nám popsat a říct něco o soutěži, která právě zde probíhá? No, tady ta soutěž, to je první kolo první ligy. Tato soutěž se hraje na 3 turnaje. První turnaj je v Chrastavě, druhý turnaj je v Dubnu v Plzni a třetí turnaj je v Přerově. A jak si zatím vedou naši a kdo vlastně Chrastavu reprezentuje? Tak je to začátek soutěže, že jo, takže to je první kolo a pak se sčítají všechny kola, tím vznikne vítěz a sestupující. Naši dvojici tvoří Fadrhons Daniel a Procký Tomáš. A poslední otázka, jak to je s nastupující mládeží, s dorostem v sálové cyklistice? No tak to už je horší, protože děti nemají zájem nebo jsou pohodlní, víc jsou u těch počítačů a tak, ale proto apelujeme na každého, kdo má zájem o tento sport, jelikož Pospíšilové jsou 20násobní mistři světa, tak bychom byli rádi, aby prostě sem někdo přišel do ty tělocvičny. Platí to samozřejmě pro Lokomotivu Liberec, která taky nemá žádný žáky a potřebovali bychom nějakou mládež, tak bychom prosili, aby prostě někdo, pokud mají zájem. Tak vám držíme palce a ať to všechno dobře dopadne. Děkuji za rozhovor. Taky děkuji.